Ondo, my tu žít nepřestaneme, dokud mi neřekneš, že život je krásný a punk. Jestli něčeho ve svém životě lituju, jestli bych mohla něco ve svém životě změnit. Někdy je to definitivní, protože jde třeba o zdraví, a někdy k tomu jenom chybí odvaha, protože je lepší vrabec v hrsti než houk na střeše. Nejhorší slovo, které může člověk v životě slyšet, je slovo pozdě. Má vůbec cenu měnit něco ve svém životě? A myslím, že je důležité nebát se to zkusit. A dneska se dozvíme už závěr, jestli bylo rozkuže pozdě, a nebo ne. Kapitola 5. Konec. A byla to pelest jeho postele a byl to i jeho vlastní pokoj, kde se teď nacházel. A nádherné a ze všeho nejlepší bylo, že i čas, do kterého se probudil, patřil jen jemu. Chci žít minulostí, přítomností i budoucností, opakoval si Scrooge, když vylézal z postele. A budu žít lépe než dřív, abych mohl napravit, co jsem pokazil. V tom mě ty tři duchové opravdu pomohly. Ach, Jakube Marley, dík a vánoční doba budiš pochválena. Scrooge byl tak rozechvělý a naplněný dobrými úmysly, až mu selhával hlas. Podíval se na závěsy u postele a radostně volal: vždyť jsou na svém místě, jsou tady ze vším všudy a všechno je tak, jak má být. Však já ty stíny, které jsem v noci viděl, rozeženu. Však já je zaplaším, vím to už jistě. Jak byl rozrušený, oblékal si šaty na ruby, zas je svlékal, aby si je oblékl znovu obráceně. Já vlastně ani nevím, kde mám začít, já nevím, co mám udělat, smál se šťastný Scrooge. Jsem lehoučký jako pírko, jsem blažený jako anděl a jsem veselý jako školáček. Hlava se mi točí, jako kdybych přebral. Veselé Vánoce všem a každému zvlášť. Šťastný nový rok celému světu. Hola hej, křičel a vběhl do obývacího pokoje. To je přece můj talíř s ovesnou kaší a to jsou ty dveře, kterými ke mně vešel duch Jakuba Marley. To je ten kout, kde se seděl duch letošních Vánoc a to je to okno, ve kterém se zjevily všechny tři duchové. Všechno je pravda, všechno se to stalo. Smál se Scrooge, který se už málem zapomněl smát. Vždyť ani nevím, co je dneska za den, ani nevím, jak dlouho jsem byl mezi těmi duchy. Jsem jako dítě a docela rád bych byl zase jednou dítětem, radoval se Scrooge. Do jeho jásání se vmísl zvuk kostelních zvonů radostným hlaholem. Jak krásně ty zvony znějí, pádil k oknu, otevřel je a vystrčil hlavu. Žádná mlha, jen jasná a třpitivá zima, ta, co člověku v žilách rozproudí krev. Nebeská obloho, křišťálový vzduchu, veselé zvony, jak je to všechno překrásné. Co pak je dnes za den, chlapče? Zavolal Scrooge dolů. Přece hod boží vánoční, co pak nevíte, že jsou Vánoce? Divil se kluk. Tak jsem jen nezmeškal. Duchové to všechno stihli za jedinou noc, zamyslel se muž a znovu zavolal na chlapce. Haló, a nevíš, jestli za rohem už prodali toho největšího krocana? Toho, co je tak velký jako já, ten tam ještě visí, strejdo, odpověděl kluk. Tak tam doběhni a kup ho, prosím tě. Až naprší a uschne, co peníze, křekl kluk nahoru do okna. Já to myslím vážně, dám ti i od cesty. Jen běž, kup krocana a řekni, aby ho sem přinesli. A já ti potom povím, kam ho máš donést.
Přijď sem nahoru i s prodavačem a dostaneš 5 šilinků. Na to kluk vyběhl, jako když střelí. Krocena pošlu škrábkům, šeptal Skruš. Nebudou mít ani tušení, kdo jim ho posílá. Bude se jim líbit. Vždyť je skoro 2x větší, než byl ty míček. Už vidím, jak se Bob bude překvapeně tvářit, smál se Skruš. Napsal adresu, sešel po schodech dolů, aby otevřel dveře a prodavač nemusel dlouho čekat. Když tam tak stál, zadíval se na klepátko a pak ho pohladil. To klepadlo budu mít rád do smrti, šeptal Skruš a hladil je rukou. Jindy jsem se na něj ani nepodíval. Vzácné klepátko. A Krocan už je tady. Haló, jak se máte, pane, přeji vám veselé Vánoce. A že to byl Krocan, ten snad zaživa ani nemohl stát na vlastních nohou, aby se nepřekul. Pojede, pane, až do Kamdenské čtvrti, ale najmu raději družku. Toho Krocana by nikdo tak daleko nedonesl. Smál se Skruš, když platil Krocana a dával klukovi od cesty. A usmíval se, když zaplatil družkáře. A spokojeně se tvářil, i když usedl do svého křesla. Ale musel vstát a oholit se. Už se mu hodně třásly ruce. Ale kdyby si dneska uřízl špičku nosu a zalepil ránu náplastí, byl by přesto šťastný. Oblékl se do svátečního a vyšel i ven. Ulice byly plné lidí a ti se hrnuli ze všech stran, zrovna tak, jak to viděl s duchem letošních Vánoc. Skruš se usmíval. Několik lidí mu dokonce popřálo šťastné a veselé Vánoce a jejich příjemné hlasy mu ještě dlouho zněly v uších. Nedošel daleko, když proti sobě uviděl statného pána, který nedávno navštívil jeho kancelář a žádal peníze pro vánoční sbírku. Zrovna ho píchlo u srdce, ale brzy se zpamatoval a vzal pána za ruku. Milý pane, jak se máte? Doufám, že jste včera dobře pochodili. Odpusťte mi, prosím, přeji vám veselé Vánoce. Pan Skruš? Ano, to jsem já, řekl a pošeptal mu něco do ucha. Bože můj, zvolal muž překvapeně. Pane Skruži, myslíte to opravdu vážně? Ovšem, ani o groš méně. Dohoním, co jsem včera zameškal. Tím si můžete být jistý a navíc mi ještě uděláte radost. Drahý pane, ani nevím, jak bych vám poděkoval, pravil muž. Skruš ještě zašel do kostela, potom se procházel po ulicích, díval se lidem do oken a pozoroval to sváteční hemžení. Když podaroval žebráka, cítil, jak ho všechno těší. Nikdy si ani nepomyslel, jak taková procházka může být příjemná a jaké může způsobit potěšení. Odpoledne se vydal na návštěvu ke svému synovci. Dlouho se procházel před jeho dveřmi, než si troufl zaklepat. A konečně odvážně vstoupil. Je váš pán doma, má milá? Zeptal se mladé příjemné dívky. Ano, pane. A kde pak bych ho našel? Je v jídelně se svou paní. Zavedu vás tam, když dovolíte. Díky. Vždyť on mě dobře zná, půjdu sám. Stiskl kliku a už se díval na pěkně prostřený stůl. Frede, zvolal Skruš, až se jeho žena málem lekla. To svět neviděl, vykřikl synovec. Je to opravdu můj strýček? Přišel jsem na oběd. Smím jít dál? Synovec ho vítal, div mu samým potřásáním ruku neutrhl. Za 5 minut tady byl Skruš jako doma. Všem zářila radost z očí, i Toprovi, i všem veselým sestrám Fredovi ženy. Všichni byli srdeční a příjemní. Skruš se ráno přivstal, aby byl hned časně z rána ve své kanceláři. Chtěl nachytat Boba Škrábka, že přichází zase pozdě. A to se mu opravdu povedlo. Hodiny odbyly 9 a Bob nikde. Už bylo 9:45 a Bob ještě nešel. Opozdil se o celých 18,5 minuty. Skruš nechal schválně otevřené dveře, aby ho viděl přicházet. Vešel bez klobouku a bez šály a v okamžiku už seděl u stolu a horlivě psal, aby dohonil, co zameškal. Hej, zabručil Skruš jako obvykle, pokud se mu vůbec podařilo napodobit svůj bývalý tón. Jak si to vůbec představujete přijít takhle pozdě? Moc mě to mrzí, pane, je mi to líto, omlouval se Bob. Opravdu jsem se dnes opozdil. To si myslím, řekl Skruš. To si myslím a proto pojďte hned ke mně. Je to jen jednou za rok, pane, já vám slibuji, že se to víckrát nestane. Trochu jsme včera oslabovali, omlouval se Bob. Já vám něco povím, příteli. Takovéhle věci vám nadále trpět nebudu. Skruš se skočil ze židle a dloubil Boba do žeber, až zavrávoral a chtěl se rychle vrátit do svého kumbálu. Co byste říkal tomu, kdybych vám zvýšil plat? Bob si myslel, že se starý Skruš úplně zbláznil,
a už chtěl zavolat lidi ze dvora, aby došli do ústavu pro zřízence se svěrací kazajkou. Přeji vám veselé Vánoce, Bobe, řekl nyní Skruš už docela věrohodně a bylo znát, že má smysly zdravé. Ještě Boba přátelsky poplácal po zádech. Ano, chci, abyste měl veselější Vánoce, než jste celá ta léta mýval. Proto vám zvýším plat a budu vám pomáhat, abyste řádně uživil svou rodinu. Promluvíme se o tom odpoledne při sklence vánočního punče. A teď, Bobe, zatopte u sebe i u mě v kamnech a kupte dva belíky uhlí. Tak Skruš splnil všechno, co slíbil, a ještě něco navíc. Byl malému Tymíčkovi, který nezemřel, druhým otcem. Stál se z něj dobrý a šlechetný člověk. Některým lidem připadal jeho nynější život k smíchu, ale jemu to bylo jedno. Zmoudřel a už věděl, že se nic na této zemi nestane, aby se tomu lidé ze začátku nesmáli. S duchy už neměl nic společného a vždycky dobře oslavil vánoční svátky tak, že lidé říkali, že to umí z celého města nejlíp. Kéž bychom to tak uměli všichni, jak říká Tymíček o Vánocích, Bůh požehnej nám všem. Tak, moji milí, dnes jsme se rozloučili s příběhem Vánoční koleda a já bych vám ráda popřála, protože už není mnoho času do Vánoc, ráda bych vám popřála vánoční svátky, ale běžně přeje pan prezident, pan premiér, pan biskup, pan kardinál, pan starosta, pan farář. Ale Vánoce patří všem, jsou to svátky všech, takže bych vám já ráda popřála krásné Vánoce, požehnané svátky, a protože úplně stejně patří farnost, stát, obec, kraj nám všem, chtěla bych vám hlavně i poděkovat za vaši štědrost, díky které mohou probíhat naše přenosy, díky které je opravován náš kostel, nové schody a vůbec děje se všechno možné. Já osobně neznám Skruže, starého Skruže, mé blízkosti. A přeji vám všem, aby jsme všichni dokázali prožívat radost, tak jako nový pan Skruž. A kdo z nás nebyl starým Skružem. Krásné Vánoce. A pamatujme, že nikdy není pozdě začít znovu. Hello darkness, my old friend, I've come to talk with you again, because a vision softly creeping.